dnešní době je snadné nechat se unést rozruchem, který vyvolává uvedení jakéhokoliv filmu, jenž si získal velkou pozornost díky slavným jménům nebo atraktivní propagaci. Někdy pak tyto tituly vytváří kolem sebe atmosféru výjimečnosti a strhnou publikum, přestože jejich hodnocení by si bez emocí zasloužilo pár bodů ubrat. V našem dnešním žebříčku se objeví snímky, které považujeme za dosti kvalitní, ale jejich umělecké hodnoty nebo význam pro kinematografii se zlehka přeceňuje. Vítejte na kanálu Nerdfix a pokud se vám líbí naše tvorba, podpořte nás lajkem nebo ještě lépe komentářem. Teď už ale pojďme na 6 nejvíce přeceňovaných filmů. Osvícení. Skočme rovnou do vod nepopulárních názorů. Osvícení je často označováno za nejlepší a nejděsivější horor všech dob, díky několika opravdu dobře fungujícím kultovním momentům, vizuálnímu stvárnění i hereckému výkonu Jacka Nicholsona. V době svého uvedení do kin mohl být film přelomový, ale dnešním měřítkům neodpovídá. Děj filmu je poměrně přímočarý a premisa není nějak zvlášť inovativní ani složitá. Ve skutečnosti byl tento příběh použit v nespočtu hororů. Pomalé tempo je sice záměrné, ale zprvu živá atmosféra vás 2,5hodinové stopáži donutí několikrát hlasitě zívnout. Ano, Osvícení je opravdu klasika, ale možná ne až tak mistrovské dílo. Here's Johnny. Zápisník jedné lásky. Biblí každého milovníka romantiky byl v roce 2004 Zápisník jedné lásky. Byl uveden v době, kdy romantické komedie procházely velkým přerodem a tento typ okouzlujících příběhů prožíval vrchol popularity. Rachel McAdamsová a Ryan Gosling byli nesmírně populární a přilákali k projektu velké množství diváků. Ve skutečnosti je však film dost šablonovitý a spoléhá se pouze na chemii mezi herci. Vztah jejich postav, které jsou jednorozměrné a postrádají hloubku, je ke všemu nefunkční i toxický. Zápisník jedné lásky tak nepřináší nic moc, co by dnes nebylo k vidění v každé druhé úspěšnější romantické komedii. I don't think so. What can I do to change your mind? Gravitace. Gravitace se Sandrou Bullock je často chválena pro své ohromující vizuální a technické kvality, aby taky ne. S rozpočtem 100 milionů dolarů máte tendenci se na speciálních efektech pořádně vyřádit. Gravitace v pokladnách kin utržila přes 700 milionů dolarů a získala 7 Oscarů. Co se však týče děje a vývoje postav, snímek pokulhává. Zápletka se točí kolem boje jedné postavy, která se snaží přežít ve vesmíru, ale rychle se stává repetitivní a předvídatelnou. Navíc nepřesnosti a dějové díry jsou jen těžko přehlédnutelné. Vizuál je sice opravdu působivý, ale stačí to na to, aby vykompenzoval nedostatky údajně Oscarového příběhu? Sponzorem pořadu jsou nápoje Kouzelné lektvary, které můžete zakoupit na stránkách obchodu Imago. Jedná se o stylové a lahodné nápoje, které potěší každého fanouška her na hrdiny i hráče videoher. Teď si můžete lektvary Zdraví, Many i Staminy vychutnat stejně jako vaše postava. Nápoje jsou vyrobené z prvotřídních surovin a jsou ideálním společníkem k deskovce i pro výpravu do dungeonu. Více informací najdete na imago.cz. Ledové království. Nejvýdělečnější film roku 2013 byl Frozen, neboli Ledové království, a vytvořil silný precedens pro nadcházející animáky společnosti Disney. Nikdo nemůže namítat proti úspěchu hudebního čísla Let It Go, ale tím bohužel velikost filmu končí. Titul byl silně komercionalizován a soundtrack se stal zimní stálicí. Ve srovnání s některými lepšími Disneyho animovanými filmy ovšem postrádá procítěný příběh a sympatické postavy, kterými se studio proslavilo. Nejde o žádný odpad, ale označovat ho za jednu z nejlepších Disneyovek je medvědí služba skutečným úspěchům, kterými se společnost zapsala do dějin animované filmové tvorby. Avatar. Avatar byl jedním z technologicky nejvyspělejších filmů své doby a ukázal světu, co dokáže skvělý VFX design. Režisér James Cameron tak připravil půdu pro mnoho dalších 3D filmů. Avatar je proslulý tím, že patří mezi nejvýdělečnější filmy všech dob, ale to často odvádí pozornost od skutečnosti, že jde vlastně o dost šablonovitý a předvídatelný příběh, který často upadá. Je to doslova Pocahontas, přičemž témata environmentalismu a imperialismu jsou těžkopádná a postrádají nuance. I když je zvyšování povědomí o těchto problémech důležité, poselství Avatara působí přehnaně kazatelsky a zjednodušeně. Vizuální efekty jsou ohromující a budování světa je působivé, ale samotný příběh není nic převratného. Titanic.
Další kasovní trhák Jamesa Camerona se v roce 1997 stal stělesněním romantiky a tragédie. Komerční úspěch filmu byl takového rozsahu, že byl prvním, který dosáhl hranice miliardy dolarů, než ho v roce 2010 předstihl Avatar. Romance mezi Jackem a Rose má opravdu své momenty, ale ve výsledku působí nuceně a kýčovitě. Dialogy jsou často chabé a pomalé tempo se podepisuje pod to, že film se často doslova vleče. Na příběhu není nic zvlášť nového, inovativního a konec konců ani zajímavého. V pravém stylu Jamesa Camerona byla vizuální stránka fenomenální a publikum zaujala. A to je asi vše. Na rozdíl od Avatara je to pouze drahá a hezky vypadající velkonuda. Klidně se na nás zlobte, ale nejsme jediní, co to tak cítí. Loď se potopila, naše video končí, ale my zůstáváme nad vodou. Do komentářů nám napište váš osobní žebříček filmů, které vnímáte jako přeceňované. Nezapomeňte zkouknout náš kanál a já se budu těšit do dalšího videa. Ahoj!